Aloha lidi, já jsem Darkhan.cz a vítám vás u opět u Mount & Blade po dlouhé době. Omlouvám se, že jsem tak dlouho nenatáčel, ale jaksi jsem ztratil chuť. Ale tu jsem teď zase tak nějak dostal a jdeme si zahrát. Jenomže, no, jako já jsem měl chuť hrát Mount & Blade, ale neměl jsem chuť natáčet, takže řeknu to takhle. Takže toto bude spíše taková informačka, tady jsem si začal nějaké nové postavy, ale ty už mě tolik nebavily. Tak tady mám našeho lorda, ale já nevím, proč mám takovou vlajku. Jo, aha, to mám místo toho asi, no. To si určitě brzo změním. Ale jako nevypadá to zase špatně. No, ale každopádně, co jsem pokročil, jestli chcete vidět, tak jsem pokročil opravdu hodně. Nordi dobili Dirim, co si tak ještě pamatuju, a vlastně ten Dream je teď můj. Mám k tomu strašně moc vesniček, takže určitě brzy obnovíme naše impérium. Jenomže my dnes nebudeme hrát single player, cože? My nebudeme hrát single player? Nebudeme, my budeme hrát multiplayer. Protože jsem se do toho jaksi dostal a myslím, že bychom si tady mohli něco zahrát. Multiplayer, abych se přiznal, mi vůbec nejde. Takže to musíme napravit a půjdeme teda za sváry, nasadíme si plínku na hlavu, tak a můžeme začít. Pustíme se do toho. Takže toto bude spíše takový informační díl, ale už se mi nechtěl se mi hrát u toho, u normálního prostě let's playování. Tak jsem se rozhodl, že budeme hrát tento multiplayer. Jinak, kdo by si chtěl koupit Mount & Blade Warband, tak chci jenom říct, a teď mě kvůli tomu asi zabijou, no nezabili, dobře, jenom si trošku stiším ty zvuky, že teď je vlastně na Steamu, je teď Mount & Blade s 50% slevou by měl být, což pro vás, kteří třeba si Mount & Blade nechcete kupovat takhle normálně, třeba za těch 500 korun, což si myslím, že jakože zas pro některé není jako je zrovna to, ale jako chci si to říct tak, jako že by se vám ta investice opravdu vyplatila, protože tohle je super hra a bez multiplayeru nemůžete hrát jakože single player a no a je to prostě takový nelegální, že jo. A tak, ale to je můj názor. Jako hrajou lidi i bez toho, mám kamaráda, se kterým se o tom pořád bavíme, vlastně o nějakých těch všelijakých modech. A vlastně jsem tak chtěl říct, že jsem začal hrát i mod Anno Domini 1257. Je to teda mod vlastně ze středověké Evropy. A já se tu vůbec netrefuju, co to je? Tak, tady je, tady je, tady je. A nenatáčel jsem taky proto, že byla škola. A trošku jsem se taky musel učit. Protože jsme tam teď psali velice hodně písemek, že jo, bylo čtvrtletí. Takže jsem to tak nějak nedával i s tím natáčením, no. Takže to jsem zhruba tak chtěl říct. A nám tu trošku, rodočíci nám se tu trošku... Oj, co to děláš? Co to děláš, kámo? Jak to, že tak rychle? Ne, já mám 0 kilů, tyjo. Bych měl od někoho už killnout. Ježiši, tady tak. Ne? Tak jestli byste chtěli, jsem se chtěl zeptat, jestli byste chtěli... No, jestli byste chtěli sérii mého failování tady z multiplayeru, tak nebude problém a určitě to rád natočím. Jinak, chtěl bych, no, objevil jsem, nebo už se mě na to někdo do komentářů ptal, jestli znám PV mod. PV mod znám, jenomže donedávna mi nešel multiplayer, nevím proč, proto jsem taky nemohl natáčet. Multiplayer jakože, tak, headshot, jo. Tak, se mě tam na to někdo ptal a já samozřejmě PV mod znám. A koukal jsem na to u jednoho Čecha, který je, myslím, že jediný, proti samozřejmě, který je, myslím, že jediný, kdo tenhle mod natáčí a
Řeknu vám, že je to docela bomba. Kdybyste se na něho chtěli podívat a třeba ho neznáte, tak jeho nick je Fegaris. Napište do komentářů Fegaris a ne, tak do komentářů, pardon, do je, já jsem ho zabil. Huha, jsem borec. Do jak ono se to jmenuje? Prostě do YouTube napište Fegaris a určitě vám to tam od něho vyjede videa. A ten mod je fakt, jakože vypadá fakt luxusně. Je to takový prostě roleplaying, RP zkráceně. A nevím, já bych to taky strašně rád hrál, jenomže bohužel s mou angličtinou, nevím. A to je taky taková smůla, že třeba na Vovko je více let's playerů mnohem než na tenhle mod a obecně na Mount & Blade. Tady za stolik těch let's playerů není, aby se dalo nějak rozumně, jak bych to řekl, aby byla tady nějaká úspěšná komunita, protože co já vím, tak ti let's playeri většinou, co natáčí Mount & Blade, tak za stolik odběratelů nemají, že jo? Přece jenom už je mají nashromážděný většinou ti, co natáčí ten Minecraft, že jo, a podobné hry. Protože je to prostě, tady v té éře začala vlastně, jak bych to řekl, začalo se to let's playerství, když to tak můžu nazvat, největší rozkvět, když to tak řeknu prostě. Že jo, taky jsem, předtím jsem strašně rád třeba koukal na Pedra, na Goga, takový. A teďkom už to tak není, teďkom už spíše sleduju let's playery se hrama, který hraju, že jo. Mount & Blade, Vovko a podobně. A to je tak tomu asi všechno. Takže viděl bych to, že tu takhle budu umírat asi tak 15 minut a pak už bych to vypnul. What the fuck? Kamarád, tady nějaký Polák. Polák. Pojď Poláku. Ať. Toto nebude Polák. Poláku, tak. Hodnej Polák. Budeme tady chodit s Polákem. Poláku. A teďka se mi to docela seká. Ale jo. Hitnul jsem ho. Tak se mi to... Já chci ten kill, já chci ten kill. A teď jsem kvůli tomu malému umřel. Má ho nějaký niga. Má ho nějaký niga. Tak co, kdo tu je? Je tu nějaká jízda? Škoda, nikdo tu není, žádná jízda. Tak co, jak to vypadá, no? Nevypadá to zrovna růžově. A tam je nějaká, tam jsou nějací smradí, kteří nám tu kazijou naši hru. Se tam držijou pospolu. Jsou nějak domluvený, asi to tak vypadá. Ty brďo, ty máš píku, že jo? Já chci tvůj sekáček, ten je nejlepší. Pojď sem. Sekáček. Nechci být seknut, díky. Tak jo, počkat, já chci si zvolit vybavení. Dáme si místo toho nějaký... Co si místo toho dáme? Šipky by se mohly hodit. Ale kopí si necháme, tak. Takže šipky si dáme, budeme na ně házet šipky. Kde pak jsou naši nepřátelé? Tady jsou. A já se šípkou netrefím. Jo, trefil jsem se. Super. Jsem úplně masterkill, tyjo. Takhle. Samozřejmě, že jsem poslední v tabulce. Tak. Ne, to jsem nebyl já zase. Proč vždycky, když se něco dobrého stane, tak já u toho nejsem. Třeba to máte takhle. Musel jsem jít k zubaři. A zrovna v tu hodinu jsme měli jakože UVTčka, že jo? No tu další. A představte si, že zrovna tu další hodinu prostě tam ten učitel nebyl. Nebo měl volno, nebo měl prostě tam něco dělal svého. Jo? To mě strašně štve prostě. Já někam odejdu, někam ještě si myslím, jak jsem se parádně neulil z toho ze školy. A místo toho, aby slyšel, že ještě napsali si nějaký testy, jak je tam šikanoval něco, nebo něco podobného, tak prostě místo toho slyším, jak se tam měli dobře a jak pařili celou hodinu na kompech. Co to je? To mi teda povězte, jestli se vám něco takového taky stalo. Pojď sem. Tak ne, tak to teda ne.
To jim napište, když to do komentářů, jestli se něco taky stalo. Mám takovýho a já bych to viděl, že už to pomalu ukončím. Víceméně to byl teda díl takhle o ničem, jenom jsem tak kecal do blba. A co bych teda chtěl shrnout, pokud jste to někdo dokoukali, ale to si myslím, že asi ne, protože jste to všichni vypnuli. Já vás znám, nebojte se. Ale mám pro vás 3 otázky. No, několik otázek, řekněme tomu, já jsem si to nespočítal. Takže, jestli chcete, protože už mě, jak už jsem to nějakou dobu hrál, ten Mount & Blade, tak už mě to za stolik nebaví, jako ten nativ, jo, ten normální by jakože ještě šel. Jestli byste chtěli, aby až vyjde, jestli někdo hrajete na serveru TwinStar.cz, tak jestli byste chtěli, abych potom natáčel Cataclysm TwinStar, to je první otázka. Druhá otázka, jestli byste chtěli nějakou sérii třeba z toho PV modu nebo z nějakého jiného modu, napište to do komentářů, to budu strašně rád. A třetí otázka, a teď mě to sundal. Třetí otázka, jestli byste chtěli, abych i nadále pokračoval vlastně v tom nativu. Takže to bylo zhruba tak pro něj všechno, byl to takový kecací díl. A já se s váma loučím a ještě ho dobijeme. No, to už dobili. Tak čau, čau.